Michaela Bajerová je první finalistkou pardubické juniorky. Michaelo, jak těžký byl semifinálový zápas? No těžký, 7-6 první set, pak se to trošku zlomilo, ale první set makačka, no. Tiebreak jste vyhrává poměrně jednoznačně 7-0, tak co se v té zkrácené hře stalo? No dostala jsem se furt víc a víc do hry, ten set a potom ten tiebreak to vyšel, no. Na začátku druhé sady to byla tahanice skoro prakticky o každý gem. Pak jste získal soupeřčino porání a najednou to šlo hladce. Tak co v této fázi se přihodilo? No jak jste říkal, jsem s ní sebral servis, to bylo asi trošku zlom u ní, no a jsem ráda, že to už pak nebylo tak těžký. Zítra vás čeká finále. Je to tak, že to pro vás bude největší zápas dosavadní kariéry? Určitě, určitě. Pardubická juniorka, to je highlight. Berete jenom vítězství? Řeknu, že ano. Já nevím, oboje. Míšo, díky. Děkuji.